bude nahrávat jestli na 30 sekund? Myslíš si, že už je to 30 sekund? Myslím, že ještě nějaký 5 sekund. Počkej, tak chvilku čekej. Ať ti řeknu přesně. Fuj, to by smrdí. Teď už to bude nějak 30 sekund. Zastavilo se ti to? Ne. No tak to v pohodě, tak jde to, tak jdem. Dobrý zase FPS dropy. Můžem? A ty nebojíš za kamerou, nebo co? To je krutý! Hele, tak tohle si uděláme screen.